Kámo, to byla teda fuška. Ta limoška, ta bodla. Dáme repete. Oh. Dáme ještě limču. Hodíme tam ještě 2 klády a padla. To jsou včely. Že ty si to ovoce nezakryl. Dělej, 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 dělej. To byly poslední zásoby. No nic, jdi dodělat hráz a já dostanu to ovoce zpátky. Tak co to tu máme? Oni to ovoce fakt kradou a berou si ho do úlu. Tak to volám Emila. Jo? Aha. Práce. U potoka. 10. strom vlevo. Vem něco pořádnýho. OK, to vypadá na práci pro drobka. Jú, konečně zase práce. Med s malinama? Tak to jsem ještě nežrál. To je skvělý, lidi.